kdy budete už za křížením s Koldenovou. A zdržíte se taky na dálnici D8 směrem na Prahu. Za sjezdem na Kralupy nad Vltavou je omezení a brzdí se do kolony, která má zhruba 2 km. Český rozhlas Region vám přeje šťastnou cestu. Zemana to vypadá nejenom na suchý údor, mraky vtipů se rojí kolem této abstinenční akce, která pro některé spoluobčany začíná právě dnes. A bude to dlouhých 28 dní. No, jak funguje alkohol na organismus ráno v ranních hodinách, testoval sám na sobě zuřivý reportér. Podělí se o zkušenosti zhruba za půl hodiny. Honza Benešovský přeje dobré odpoledne. Ve městě, kde se stéká řeka bez orlicí, stojí nádraží, dálkami vonící, a odsaď odjíždějí vlaky různé povahy, a některé z nich dokonce až do Prahy. V ČSD tvrdilo se, že je to trať propatá, nikdo z nich nevěděl už, jak vypadá výplata. V té době začal jezdit nějakej úžas u dráhy a hned byl plnej peron cestujících do Prahy. Prý si růža, stroj vůdce je skvělý, prý si růža, mašitý rukáv, prale se blíží, Střešovice kvěly, Očernice, Děchovice, Milsoňa. Minulou zimu vítr zavál koleje, sněhová bouře, 4-metrové závěje a 16 vlaků z různých směrů míří ku Praze. A jenom jeden z nich tam dojel v tom Praze. Je 9 hodin ráno, letní neděle, rodinky s dětmi plné kufry, tváře veselé, a každý hned se táže, kdo pak dneska vede vlak, načiž se ozve.